Co máš udělat, když udělám jakýkoliv religiozní obrázek, tak to můžu nechat tady doma, že jo? Udělal jsem si těch takových jako Madony a Ježíš a to jsem si všechno. Ale co udělat, aby to viděli lidi, aby lidi viděli, že se nám narodil Spasitel. Tak co jiného než ten Betlém, že jo? Prostě tak, no, řekl jsem si, že si udělám Betlém. No, tak jak jsem ti říkal, jednoho ráno jsem vstal, přišel ten čas a věděl jsem, jak to bude vypadat. No, probudil jsem se a věděl jsem, jak to má vypadat. No. Byly dny, kdy jsem dělal 20 hodin, byly dny, kdy jsem dělal 15 hodin, ale prostě od rána do noci jsem byl tady a dělal jsem Betlém. To se muselo udělat, to bylo jak v tranzu. To nic jiného není než vyjádření víry, protože kdyby to nebylo o víře, tak bych u toho 5 let nevydržel, že jo. Nechal jsem si vyrobit stůl kovovej, 3x3 díly rozdělený, protože jsem věděl od začátku, že to bude velký. A začal jsem dělat papírový model, abych věděl, jak co má být velký, jak se tam s čím vejdu. No a pak ty díly pomalu jsem nahrazoval tou namodelovanou, těma blokama namodelovanýma. No, někdy to pasovalo, když to nepasovalo, tak se to vyhodilo, rozmočilo, začalo se znovu, takže jsme měli nejdražší popelnici, že jo, protože to už bylo vyzlacený, tak jsem to naházel do popelnice všechno, protože to zase nesedělo, praskalo. No a tak jako po troškách, no tak jeden a půl roku se modelovalo, pak jsem zase glazoval další rok se malovalo. Do toho zároveň běžely ty udělátka na ten pohyb, že jo. Takže to jsem tady s Milanem řešil, že když jdou ty berani k sobě, tak aby nechodili jako primitivně, že se trkají, ale aby jako vyskočili a trkli se, že jo. Takže ty berani jdou jako do toho trkání, no. Takže no, a to byl geniální kluk, ten Milan. Takže to prostě dal do pořádku. No i ta římská legie pochoduje, že jo? Tam je zase ta mašina taková, že opravdu ten pochod tam je. No, takže vymysleli jsme i ožralýho námořníka, jak se bude kejvat u té lodi, že jo? A zevnitř to je vlastně tak složitý, jak z vrchu, no, protože jsou tam ty mechanizmečky. No, každá ta sekce má svůj motor, svoji převodovku. A všechno, tam není jediný novodobý nějaký řešení, všechno je to honěné primitivně přes vačky kovový, takže jsou nastavený tak, že se rozsvítí, začne pohýbat. Tak, no. Dokud jsem tady lítal, byl jsem unavený, tak jsem lítal po truhlářích, po kovářích, po všech řemeslech, po elektrikáři a modeláři. A kam jsem se obrátil, tak vždycky jsem šel přímo za nějakým člověkem a trefil jsem přesně to, co jsem měl trefit. A navíc ten člověk řekl, jo, to je bezva do toho jdu. Nejsem už teďka schopnej, opravdu nejsem schopnej bez Boha žít. Jako, jo. Já ho mám jako, ne jako abych dělal nějakého takového, jak bych to řekl, povrchního návštěvníka křesťanských akcí, ale já to mám zažitý tak, že prostě je to můj otec. Jeden každý, jestliže to někoho nabije, a té energie tam je asi vložený dost, jestliže to někoho nabije, jestliže to někoho donutí k přemýšlení, jestliže to jako udělá sváteční náladu, nejenom tu komerční, že půjdeme nakupovat do Globusu, jo, ale tu sváteční náladu vlastně, že se dějou tyto věci, no tak to splnilo účel, že jo. No, tak jsem to nedělal zbytečně, no. Že jsem těch 5 let nevyhodil. No. Co víc dodat, no.